Pojď dlouhé, po lajně. Jde mi pojď. Já se nedotklo. Všichni v jedné lajně.
základy hrají. Máme jo, první. Hráč mi, holky, chceme ten bod. Come on.
Stavka. Vamos.
Hrajem, hrajem. I mean that, not near Bovar, not near Brunskin, but also for dollars, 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 after you have to see that. I'd let. Not on the road. Tam byla dva stakana, kolka na jedni, dva pivo tam. Pojďte, obsadíme, jo? Dva stakana, dvě butelky vodky, jednu kuličku, duchovku sunula, pasi děl, короче, na jelce, короче. Dobrá. Pokud to vám tu, pokud vám to je, tři, ne? Je to 2-1? Dva, jedna. Ještě Apko prohrává. Matěj, skopej!
Thank you.